protože pak přijde Braxa. Já budu moc v klidu pít. Je pravda, že já jsem si myslel, že Braxa mě prosil, abych ji nehrál. Teď jsme se o tom bavili v autě. Protože u nás je to takový můj pokus o Big Beat. A on, že si to pak furt jako zpívá. Jo, že to je takový chytlavý. Tak běž ven. Dobrý večer. Nemůžu. Jo, no. Tak sorry, no. A ono se to hodí nakonec, víš? Aby ti to nějakou... Dobře. Zase mluvíš, ty nemluv, stejně ti nerozumím. Já bych možná ještě Bogna, kdyby to přeložila, proč nadává teďko, jo? Dávaj, dávaj. Jo, to neposlouchá, no. Ale chodí o to, že David rozmahal s Braxou samochodě, Braxa prošila, aby David nezagral ty pesenky, ale on i tak chcelo zagrat. Protože si ji pak dva dny zpívám, víš, jako. A, že ti sedí ve hlavě. Mám ji v hlavě, no. Dlatego, že ještě David ho zagral, no to potom Braxa potom slyší ho přes dva dny później, cały čas v té hlavě. Taký... A dva dny pět hrdlet. Tak, ale tak ho zagrám. Děkuji ti, prosím, já bych to tak nedokázal. Je boží. Takže...